Sledujete pořád Hnusné držky. Takže v tomto pořadu jde o to, aby jeden odvážlivý borec skočil z útesu na útes. Tady jednoho máme, který tančí Hurling Shake. Pane, jak se jmenujete? Kuba Držkopád! Takže Kuba Držkopád je velmi odvážný. Co chcete k tomu říct? Jo, že nejsem odvážný, ale velmi odvážný! Takže tady Kuba trošku by si měl asi sundat brýle a aby... Děť hlavu! No, tady tenhle host je trošku agresivní. Nedivím se hostům, když mají skákat z útesu na útes. Někdy se můžou i zabít. Bojíte se? No, vůbec ne. Chcete říct něco k tvé rodině? No, takže, že je nemám rád. Tenhle host by vám chtěl ještě něco říct. Mami! Já nevím, 100 tisíc. Já jsem svatě, ano. Nic, nechci ani nic. Takže, Kubo, jste připraven? Dostanu 100 tisíc. Jasně! Nechcete si zajít radši ještě na záchod? Ano, trošičku, já bych potřeboval. Tak běžte. Nechal bych Promiňte, dámy a pánové, tenhle muž, nebo spíš dítě malé, mělo trochu zácpu. Drž hlavu. Takže jsme velmi dospěli. Jdeme na to. Kubo, skáčete? A to mám jako skočit odtud tam? Kubo, máte pravdu. Poslední slova. Dostanu 100 tisíc. Já 100 tisíc má, když zemřu. Ještě si mám zapomněl říct, že když to ten náš host skočí, dostane 100 tisíc. Ale ne dolarů, ani ne korun, ale euro. Euro, liber. Dívejte, tohle neuvíte zase, co? A to teprve já. Takže, těch 100 tisíc, když to neskočí, tak těch 100 tisíc poletí za ním. Šťastný nový den, skáčeme. 100 tisíc! To se dělá! Tak, 100 tisíc nevyhrál. Dámy a pánové, tenhle host nám letos umřel.